Dobře, výborně, dobře, super Pepa, výborně. Dobře, Honzo, pojď do půl. Ale kluci, koukejte. Dobře, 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 druhá, druhá. Ty vole, Jiří, běžte. Hrajeme, hrajeme. Mamo, mamo. Máme, zapisujeme. Jirko. Kucí, sluva, leva, výzvána. Dobře, dobře, výborně. Tady neměl toho hodit, ty bolu těmu. Když nevíš dlouho, pojď. Buďte tady sám, tu si jeden, jo. Hej. Mám stropu zadek potom, jo, tam. Dobře, dobře, dobře. Kluci. Dva tu mám, ale. Jo, ale hlíněme tě. Já mám zkusit, já mám zkusit. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Dobře, dobře. Jdu k piči. Pojď, teď pro nic. Rozebereme hráče, pojďte. Kamilo, Kamilo! Kluci, ještě Honzo, Kamilo! Vepředu to odehrejte hned na Jirku. Kamču! Nestrach! Nechutí! Přijďám! Přijďám! Jiří! Ty vole, tak šáho! Kde jsi mu ho nedal, Kamilo? Tak pořádně mě skončí.
není tam. To je tam, kde jsi daleko. Preč, kurz. Tam, kam, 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 k